Potřebuju květináč. Potřebuju květináč. To je taková věc, do kterých se sázejí kytky, kdybyste to nevěděli. Jo, hele, já ho mám. Teď jsem se zrovna získal. Pauí! To jsem. A tady ta kytka není obraněná. To jsem. Co ty tady děláš? Tak daleko. Ale dobrý. Ten žebřík je tam absolutně bezbraný. Potřebuju tady to, tady tu věc. Pauí! Potřebuju dát sem. Teď bude final wave. Ham. Pauí! Ale ne, to si zde špatné. Final wave. Vy jste se zbláznili, co to je? Pauí! Co to sakra je, pomoc? To absolutně nedávám. Pauí! Honem, potřebuji květináč. Okamžitě potřebuji květináč. Nebo počkám. Pauí! Tak a máme česnek. Česnek umožňuje zombíkům, aby šli do jiný lajiny. Ale protože jsem opravdu špatný na nějaký strategický sestavování, tak ho nepoužiju. Katapult zombí. Takže použijeme základy. Dneska nebude používat houby. Za to použijeme. Stačí nám tento vořek dnes. Dnes. Pak taky bychom mohli použít. Co bychom mohli použít, že bychom použili čompry. Použijeme pumpkin a použijeme něco na instantní zabíjení. Jo, to jsme si dlouho neužili. 10 plant. A už to jede. Takže pokračujeme. No, kytky, trochu se snažte. To je jediné, co vám řeknu. Protože první zombie už jde na zabití. Ale použijeme na něj toto. Protože se mi s ním ještě nechce nějak bojovat. Že se mi nechce sázet nějaké super útočné kytky. A taky vy byste si neužili takhle moc skůšit. No jo. A taky mám víc času na sázení sluneční samozřejmě. Ale na tebe už použijeme tohle. Tak ten byl zabitý a skůšit. No tak pokračujeme dál v sázení našich oddaných slunečnic. To použijeme sem. A taky by se mohli použít tohle sem, že? Tak honem. To sem. Přímo do mé oměšce tady. To sem. No jo, tahle kolo nám jde nějak dobře, už máme slunečnice vysázené. A teď jenom problém se zombíky. Ale ne, je to dál špatně. To byl exkluzivní fail. Exkluzivní fail byl napraven. Takže jdeme dál. Použijeme tady pumpkin. Dám sem, tady ještě nemám vůbec nic, například. Ještě tam nešel žádný zombie a první odvážný zombie. Ale já jsem pořád připravený. Zombíci by se to měli naučit. Ale zatím se to nenaučili. Dobře jsem to dal. Jako bych četl zombíkům myšlenky. Dáme třeba sem. Květináš další. Vysuneme útok trochu dál. Tak,
Hašte. Házejte. A to přišlo divný slovo. A bylo to divný slovo. A to sem. Sem. A pokračujeme dál v naší... Až bude za vítězstvím proti armádě nemrtvých. Vince. Huge wave. Což je vážně super. Snad to nebude tak hrozný. Je to jenom jedna huge wave ze dvou. Žádní speciální zombíci nejdou. Takže pohoda. Velká pohoda. Teda aspoň by to měla být velká pohoda. Co ty tady děláš? Co ty tady robíš? Tady nemáš co dělat, útočí mi na slunečnice. I když to mi zase tak nevadí, že mi zničí slunečnici, protože ji tam hned zasadím znova. Spíš mi vadí, že tady prostě je. A už mi zničil. Ne, ale ten květňáč mi nezničíš, to si myslíš moc. Explosion! No a hned další. Tomáš se mě snad dělají schlandu. Schlandu si se mi dělají. Chomper. No. Slunečnici obráníme. A bolí zabije. A ty pěkně hnusný. Ono nefunguje pumpkin. Proti katapultům. Ale explosion. Další čompr. No řekl bych, že je docela dobrá obrana. Nemyslíte? Nemyslíte si to? To jsou moje strategie. Musíte plánovat, jak to seřadit. A musí to být vždy symetrické, jinak to nemá smysl. Jak to není strategie. To jsem. Aha, první čompr zasáhnul zombíka. Doufám, že ho zasáhne ještě nějaký. No. Házíme. Chomper. Květináč. Pumpkin na květináč. Protože květináče jsou velice bezbrané. Už ale ne. Sem. Rychle to zničíme všechno. Všechny zombíky musíme zničit. Ten přijde skvošit, aby jsme si ho ještě aspoň jednou užili. No a teď už zbývá jenom čekat. Čekat, než přijdou zombíci. A už jdou. Final wave. Ano. A pozor. Ne, on se, aha, on má na hlavě másla, tak ještě chvilku počkáme. Skvošujte všechny tři najednou. Triple kill. A tam zpátky v slunečnici. Tady mi to nějak žerou. Dáme tam. Skvošujte. A teď jenom stačí čekat. Už to boomuje. A máme tady kytku, která obrání naše kytky proti katapultům. Ale moc s ní dělat neumím. Teda, vím, že s ní moc dělat nebudu umět, že jo. Květinky nám tady rostou. Rostou nám tady květinky. A nic nechtěj. No co mi? To vadí, že nic nechtěj. Už brzy. No, super. Honem, chcete něco? Já vím, že něco chcete. Ale ne teď. No, takže příště 5-7 a 5-8 a i 5-9, bude to takový další díl, protože 5-10 bude závěrečný boss fight, což bude díl jen tak, pro sebe, sám pro sebe. A hej panit, a uvidíme se zase někdy.